Vědci britské univerzity v Oxfordu rozjeli výzkum očkování dětí proti COVID-19. Budou zkoumat účinky látky AstraZeneca u dětí mezi 6 a 17 lety. Podobnou studii má také Izrael. Ve Spojených státech společnost Pfizer vakcínu testuje na 2000 dětech ve věku 12 až 15 let. 12-letý Caleb Chang, jehož tatínek je pediatr, je jedním z dětí, které se v Americe výzkumu účastní. Dostal už druhou dávku vakcíny od společnosti Pfizer. Cítím se úplně normálně. Po očkování jsem den dva pociťoval mírné vedlejší účinky. Trochu mě bolela hlava, ale nic dlouhodobého. Byl jsem nadšený jako pediatr i jako otec. Caleb sice pandemii zvládal, ale chtěl jsem, aby měl pocit, že také může udělat něco pro to, aby se cítil v bezpečí. Očkování dětí proti nemoci COVID-19 je zatím velká neznámá. Vakcína od Pfizer-BioNTech je určená pro osoby starší 16 let. Vakcína firmy Moderna od 18 let, stejně jako od AstraZeneca. Ve světě probíhají už 3 výzkumy mezi dětmi. Asi nejdál je Izrael. Tamní úřady zvažují, že by do konce března začaly podávat látku i dětem. Od 4. února se v Izraeli očkují i mladí lidé nad 16 let. Přišli jsme se naočkovat. Čekali jsme na to tak dlouho. Nyní pracujeme z domova a těšíme se, že se konečně vrátíme k normálnímu životu. Česko obecně možnost očkovat děti nad 12 let podporuje. Je nepravděpodobné, že by tam bylo více závažnějších, řekněme, nežádoucích účinků. Není důvod si myslet, že by to tam probíhalo to očkování nějak hůř. V Česku bylo k dnešnímu dni naočkováno 164 lidí ve věku do 17 let. Jde hlavně o nemocné děti náchylné k virovým infekcím, ale třeba i o studenty zdravotnických škol. I kdyby výsledky studií dopadly dobře, není podle agentury AP jisté, že se stihne naočkovat děti v Evropě ještě před zahájením příštího školního roku. Patrik Kajzer, CNN, Prima News.